Čau, já jsem se neček 11, Gamekeeper.cz a já vítám dalšího random logu. Právě jdu tady v random logovacím lese a jak jste si mohli všimnout, tak teď v tomhletom random logu nepoužívám žádnou předsádkovou čočku, protože hlavně z toho důvodu, že ji nemám prostě sebou, neměl jsem to teď s sebou, šel jsem tak nějak nalehko, proč to si hned řeknem. A nemám ani tu selfie tyž tady, takže jsem ani jedno z toho nepoužil. Takže páně, minulý random log jste docela rozpsali, abych nepoužíval už to rybí oko, takže asi pravděpodobně budu spíš používat to širokouhlý. To si myslím, že určitě použiju, protože to je dobrý, tam nemáte za první ty černý okraje prostě v těch rozích a za další to není až tolik širokouhlý. To je takový akorát podle mě, takže to jsem spíš tak zkoušel to rybí oko. A co se týká těch selfie tyče, tak tam opravdu to dělalo hodně hluk. Já jsem věděl, že se to bude trochu klepat ten obraz, ale nevěděl jsem, že to bude dělat takový nepříjemný zvuk. Takže za to se omlouvám, to jsem nevěděl, ale buď to nějak vyladím, že tam to nějak podložím tu selfie tyč, nebo prostě budu třeba používat Rode SmartLav při tomhle tom, když použiju tu selfie tyč, ale nevím teda, jestli se to úplně jako zvládne, protože nevím, jaký je dlouhý ten kabel úplně, ale to by mohlo být v pohodě. Uvidíme. No každopádně tenhle ten random log je bez toho, tohle všeho, jenom tak prostě z iPhoneu. No a musím vám říct, že jsem úspěšně splnil zkoušky na řidičák, takže ano, povedlo se to, jsem rád, takže ano, sláva. Teď už budu jenom čekat na vyřízení toho, takže vlastně dneska jsem ještě jenom pro shrnutí, v úterý jsem měl písemné testy, včera jsem měl vlastně ještě poslední jízdu, dneska jsem měl teda ty závěreční zkoušky jako přímo s komisařem, no a vyšlo to v pohodě naštěstí, takže dobrý, jsem fakt rád, že to dopadlo dobře. No a takže jsem potom dostal, prostě ještě jsem tam čekal nějakou dobu na papíry, docela dlouhou dobu, ale každopádně jsem dostal potom hned papír jako podání žádosti prostě. Mohl jsem podat tu žádost potom, takže jako o vydání toho nebo o výrobu toho řidičského průkazu, takže jsem potom šel ještě na magistrát, no a tam jsem to už podal, bylo to ku podivu, já jsem čekal, že tam bude strašně moc lidí, že to bude trvat dlouho, ale fakt to bylo malinkou chvilinku, bylo tam hrozně málo lidí, takže dobrý, a bylo tam prostě hodně těch převážek, ale málo lidí, takže to bylo fakt dobrý, to bylo v pohodě, takže to jsem rád, prostě jsem tam v podstatě si sednul a za chvilinku se tam, možná ani ne, za minutu se tam rozsvítilo už to číslo, takže to bylo hodně super. Bylo hodně super a hned jsem tam šel, vyřídilo se to. Ještě předtím jsem vlastně se byl vyfotit někde v tom. No prostě v jedné firmě, to je jedno. Ale byl jsem se vyfotit jakoby na ten řidičák, protože tam to prostě dělali na počkání a to tam člověk potřebuje prostě. Já jsem původně čekal, že člověka vyfotí přímo tam, protože vím, že myslím, že nevím, jestli to byl pas, nebo jestli to byla občanka, ale když jsem si nechával dělat tak, že to fotili přímo tam, že tam měli i foťák. Ale tak to asi u řidičáku není tohleto. No každopádně, nebo určitě to tam není. Ale každopádně už to mám tohleto vyřízení, takže teď už budu jenom čekat, než mi to vydají. Uvidíme, snad nějak k konci měsíce by to snad mělo být, třeba to bude i dřív. Uvidíme. Je dobrý, že se to dá i online čekovat tohleto, kdy to jako konkrétně bude, takže jo, to je super. Takže se už těším, už se velmi těším, až to budu mít, protože pak konečně budu moc znovu řídit. A ano, určitě, chci udělat něco jako autologii. Já nevím fakt, jak to ještě nazvu, ale buď autologii, nebo autovideoblogy, to je moc dlouhý, autovlogy by taky šlo, ale to je taky dlouhý, autologii mi připadá jako dobrý název zatím. Jak jsem říkal, tak jo, sice v Need for Speedu, jak máte třeba v Battlefield Battlelog, tak v Need for Speedech máte autolog, tak to máte v Need for Speedech, takže pak by někdo mohl říct, jako, že jsem to vzal z toho, ale to nevadí, já to prostě tak nejmenuji, protože mi to připadá jako dobrý takový výstižný název, takže toto pravděpodobně se můžete těšit na autologii. A pokud určitě se budete ptát všichni ohledně auta, jak to bude, tak já budu pravděpodobně ze začátku jezdit půjčeným vlastně autem, co máme jako v rodině. No a pokud se ptáte, co to je konkrétně za auto, tak je to Renault Twingo. Tuším, že to je druhá generace, pokud se napletu, respektive, jestli se to dá říct jako druhá generace, je to jakoby facelift té první generace v podstatě, no, ale jo, je to druhá generace, asi se to tak dá nazvat. Rok výroby vám fakt neřeknu, to si pamatuju, já myslím, že 2001, myslím, že jo, pokud se nepletu, myslím, že jo. OK, no a potom už tak jako trochu vybírám a tak, ale potom si, nevím v jak moc brzký době, asi podle toho, co tam najdu, uvidím, tak si něco koupím, určitě nějaký auto, potom uvidíme ještě, jak moc brzo to bude, ale rozhodně to plánuju, protože mít svoje auto je super. Sice jo, jsou to nějaký výdaje, povinný ručení za prvý, za další, prostě samozřejmě palivo, to je jasný, a nějaký třeba servis a tak, takže jo, jsou to nějaký výdaje a tak, ale prostě, nasmáte svoje auto,
Nemusíte všude jezdit MHDčkem, ve spoustě případech tím ušetříte hromadu času, můžete si zajet prostě někam na výlet. Jo, je to super. A je to dobrý na transport věcí, na nahrávání a na všechno a autologii, samozřejmě, to je jasný. No, takže se na to těším a jsem zvědavej, budu tak nějak jako vybírat. Uvidím, já jsem měl vyhlídnutý už Seat Ibiza, už jsem vyhlídnutý asi tuším za 80 tisíc, myslím, že to stalo, ale každopádně ten se bohužel už prodal, přesně ten, co jsem chtěl, takže docela smůla, ten byl docela pěkný, ale buď vezmu nějaký ještě jiný, třeba najdu ještě nějaký lepší, uvidíme, co bude za různý nabídky, a nebo ještě jsem uvažoval i nad Mazdou, ale to se ještě uvidí, možná šestkou, nebo ještě možná trojkou, no. Uvidíme, já to musím ještě trošku projít, prozkoumat, ale to určitě nebude úplně hned, jo. To by bylo nejdřív tak příští měsíc, ale to... Ale uvidíme. Nějak se to zjistí. Jakoby nechci nějak s tím spěchat. Zatím budu jezdit prostě tím rodinným a pak se nějak uvidí. Nechci na to jakoby spěchat, aby si to prostě v klidu vybral a tak. Tak uvidíme, ale těším se na to, to rozhodně. A jak jsem říkal, tak autologii na to se můžete těšit. Zase jsem si říkal, že bych mohl třeba jet už autem na For Friends, to asi jako není reálný, protože to jako my, jestli mi to vydají nějaké konce měsíce, tak jako For Friends je už přes příští víkend, takže tam mimochodem samozřejmě budeme my, budeme tam jako hosté, takže pokud se na nás chcete přijít podívat, pokud se s náma chcete pozdravit, pokecat, já nevím co, jestli budete chtít se vyfotit, jestli od nás třeba budete chtít podpis, to je na vás. Tak, tam je k tomu nejlepší příležitost, budeme tam oba dny, jak sobotu, tak neděli. Někdo prostě má radost třeba jenom z toho, když se mu podepíšem a potom třeba jde hned pryč nebo něco. Někdo zase se s náma rád vyfotí, i třeba má rád podpis nebo já nevím prostě. A někdo třeba se s náma spíš radši pokecá prostě, nemá tolik třeba zájem o fotku nebo o podpis. Jakoby pro nějaký lidi třeba podpis nemá nějakou hodnotu, protože prostě... pro nějakou jenom čáranec, to je v podstatě pravda, no, ale já to beru jakoby, že to je takový, dá se říct, důkaz, že se s tím člověkem setkali. Aspoň tak se mi to jakoby jeví. Ale je fakt, že ta fotka je ještě takový větší důkaz, no. Samozřejmě asi nejlepší jakoby důkaz, nebo když na to bude čas, tak je když si od nás, řekněme, vezmete všechno, ale jak říkám, je to prostě na vás, někomu udělá radost to, to je už na člověku, jak jsem říkal, někdo si s náma radši bude chtít pokecat třeba o něčem, jo, jako úplně o čemkoliv prostě, jo, takže já nevím, jak moc tam bude času, ale myslím si, že na různý věci tam bude čas a doufejme, že brzy uděláme nějakou tu pozvánku na tohleto, chceme to co nejdřív vydat, aby to nebylo nějak už jako aby to nebylo nějak moc pozdě, aby to taky bylo, abyste o tom věděli co nejdřív, tak jsem taky to sdílel na Facebook, teď to říkám tak v každém skoro random logu. No a potom chceme ale udělat tu oficiální pozvánku, abyste to jako přímo viděli a tam se můžete těšit na jedno překvapení, přesně tak. A to myslím si, že budete rádi, uvidíte sami. No ale každopádně potom se tam na vás budem těšit, přesně tak. Já jsem se teďka přerušil, protože jsem uvažoval, bylo toho celkem jakoby hodně dneska, to možná trošku ještě rozeberu, jakoby celkem hodně, protože, nebo celkově tenhle týden, protože prostě jakoby jako, že jsem byl na začátek týdne, já jsem si říkal, ty vole, na konci týdne už budu vědět, jestli jsem to dal nebo ne, super, ještě jakoby dvě zkoušky takhle za sebou, prostě je to takový jakože nevíte, jestli to dáte a tak. A když ta první prošla, tak jsem říkal, dobrý, ta druhá to už snad dám, když už jsem dal tu první. No a když už byl jakoby další den, že měla být ta druhá zkouška, tak jsem fakt byl celkem nervózní, protože jsem si fakt nebyl jistý, jestli to dám. A takže jsem fakt si nebyl jako jistý. No, když jsem tam přišel, tak jsem byl taky dost nervózní. Ale potom, když jsme si tam prostě kecali s různýma těma dalšíma žákama, jestli to tak můžu říct, ale jo, tak jako žáci autoškoly, tak když jsme si tam kecali s nima různě, což bylo hrozně fajn, protože to byly prostě lidi různého věku a bylo to fajn si takhle prostě pokecat a mohli jsme si pokecat doma, i když prostě jsme byli věkově od sebe hodně daleko, no tak to bylo fajn si takhle prostě pokecat a to si myslím, že možná i nás všechny tak nějak jako trochu uklidnilo nebo tak a že jsme potom nebyli tak nedovolzení, nebo aspoň mě určitě, takže
pak to bylo už celkem v pohodě a když jsem sedl do auta, tak už to bylo celkem, tak jsem byl celkem klidnej. Takže dopadlo to dobře. Takže v pohodě. Možná nějaký failík tam byl. Jakože například jsem zapomněl, jak si rozsvítit světýlka. Ale to je takový menší detail, na nic. Jsem trošičku nedomyslel. Protože já jsem prostě si na všechno myslel, víte co? Hodně věcí teď ještě. Chcete, aby to bylo prostě jakoby co nejdokonalejší, aby jako viděl, jak všechno umíte. Tak jsem si tam hezky všechno sestavil, ty vole. Nařídil, zrcátka, všechno. Teď jsem si říkal, dobrý, v pohodě. A to jsem ještě předtím uvažoval, jestli mám rozsvítit mlhovky nebo ne, protože byla mlha jak svině. A samozřejmě jsem jezdil v tomhle počasí. Takže super, na lidi jak svině. A tak dále. No ale... tak jsem jako sice si na to myslel, ale stejně jsem na to zapomněl. Rýma. Rýma, no. Stejně jsem na to zapomněl, no nic. Dobrý. Naštěstí mi to prošlo, takže... Super, mám to. Dobrý. Pohodě. OK, je to za mnou. Dobrý. Jestli budu někdy dělat nějaký rozšíření řidičáku, to se uvidí. Třeba nákladňák se hodí. Víte co, až budu potřebovat převážet nějaký plošiny, nějaký strašně šílený kamery přes kamera, která bude vážit tunu, no nějaký úplně ultra studio pojízdní a nějaký kravenky, tak to budu potřebovat. OK, kdo ví, na autobus si udělám, na traktor si udělám, na všechno si udělám, jasně, ještě pilotní licenci si udělám, to víte, kdyby bylo třeba studio v letadle, a to bylo hustý náhodou, co byste to asi trošku prodražilo, ale tak co, no, ne, já jsem rád, že jsem to dal, je to takový odlehčující pocit, když už víte, že to máte konečně za sebou, a super, doufám, že mi to řidičák vydrží, asi tak, ale já si myslím, že teď už to bude v pohodě. Takže, jak jsem říkal, tak na konci měsíce bych to snad nějak měl dostat ten řidičák a už se těším, až se projedu jak vlastně, jakoby poprvý, bez nějakého toho učitele nebo tak, prostě kdy mi nikdo nebude říkat, kam mám jet nebo tak, prostě musím jet kam chci. Asi budu dost používat navigaci, aspoň minimálně ze začátku, pak se uvidí, jak to bude. No, ale jsem na to zvědavý. Jo. A pak jak budu nějaký auto kupovat, tak to se uvidí. To nemusíte se bát, o všem budete informováni a zvlášť takhle o těch autech, protože to budu určitě dělat nějaký ten autolog. Ještě uvidím, jakým stylem to udělám, ale už to tak trošku rozplánovávám, plánu a tak dále, takže myslím si, že se máte na co těšit. Jo. Možná, že se k tomu jistý zařízení koupím, díky kterému to bude ještě lepší. To se uvidí, jak tohle všechno bude. Jo, tak jo, hele. A já myslím, že se s váma už pomalu rozloučím pro tenhle ten run vlog. Na každopádně jednu věc ještě řeknu. Ještě jednu věc, že už teď, vlastně jak jsem předtím říkal, že jsem dostal k Vánocům i ten převodník do auta prostě z 12V na 230. Tak ten se tam taky mega hodí teďkon. A teď se mi do budoucna prostě bude hodně hodit, protože se to můžu nabídět všechno možným. Navíc je to na, pokud se nepletu, 300W, takže prostě z toho můžu fakt hodně věcí napájet, jo. Můžu z toho normálně nabíjet třeba mobil, kameru, případně kamery, powerbanky, všechno prostě, takže to bude taková cestovní elektrárna. Takže to je fajn. A samozřejmě dotaz, takže určitě bych rád někdy natočil nějaký video z auta jako klidně let's play. To bude docela hardcore, jsem zvědavý. Jestliže budu mít zadní sedadla, tak si sednu dozadu. No, ale by to šlo i na to sedadlo spolu, protože jako přes ten volant by to asi nebylo úplně dobrý. Uvidíme, třeba bude i stream z auta. Ale uvidíme, určitě to bude mega moc. Třeba random streamek z auta, to bylo hustý. Když na to budou data, já doufám, že brzo udělají buď nějaký vyšší datový ten, že by to třeba zvýšili ty data. A nebo že aspoň. Ideálně spíš, že udělají neomezený data. Nějak. Ideálně by to nebylo moc drahý. Mě třeba něco speciálního pro youtubery, to by mohli, hele, jestli se na to dívá někdo z, já nevím, z nějakého, jakýhokoliv operátora, a tak za poskytnutí neomezeného netu, hele, bych mohl udělat takovou reklamku. Bylo fajn, hele, náhodou, protože to bych mohl streamovat krásně prostě odkaďkoliv, mohl bych uploadovat odkaďkoliv, a tak dále, to by bylo super, no.
že to bych asi v jednom kuse, to bych streamoval celý ten, speciální akcička by někdy byla, což by byl 24 hodinový stream, a to bych streamoval pořád, jakoby ten den, co bych dělal, to bylo zajímavý, no. No, sice v některých situacích nevím, jestli by to bylo až tak dobrý, ale to by se nějak vymyslelo, nějaká tichá pauzička, nebo jenom zvuk by se použil. Například, kdybych byl na WC, no nic. OK, hele, a já se s vámi už rozloučím pro tadyhle ten runvlog teda. Jojo. Myslím si, že to je všechno, co jsem chtěl říct v tomhle runvlogu. Už se celkem smívá a tak. To je zajímavé, jak je to v tom iPhone světlejší, ten sníh, než normálně. Když se na to dívám. Zajímavé, teda on není až tak. No, hele, bývalo celkem bílej. A teď, když se na to podíváte, nevím, jak moc dobře to vidíte, ale tak tam převládá trošku spíš jiná barva než bílá. No nic. No nic. OK, hele. Ale já si myslím, že to je všechno. Jsem si zase nevzal rukavici, ty vole, já jsem na to zase zapomněl. Ale dobrý, teď nemám tu ruku tak promrzlou, třeba není teď tak zima. Tak snad dobrý. No nic, hele. Já si zalezu domů, co se týká mých plánů, do budoucna, ale na dnešek. Tak mý plány na dnešek jsou takový, že asi pravděpodobně udělám něco na jednom nejvěnovaném školním projektu. Další věc, co udělám, tak asi, no určitě upravím video, a jestli zbyde čas, tak bych si tak nějak jako trochu odpočinul i udělal podcast nějakou takovou, třeba něco zahrál nebo tak. No, uvidíme. Třeba, já jsem říkal vlastně předchozím streamu, že bych hrozně rád častěji streamoval. Třeba klidně, aspoň jednou týdně, protože ty streamy jsou takový, že s váma můžu přímo komunikovat a sice nebereme se asi s Markýtem ani jeden z nás jako streamery, nebo určitě ne, protože prostě streamy jsme doteďka dělali spíš tak jako opravdu jednou za měsíc max, nebo tak průměrně jednou za měsíc, spíš to tak vychází zhruba, ale prostě bylo by fajn dělat trošku častěji streamy. Neříkám, že chci jako se přesměrovat na to, abych byl streamer místo jako youtuber nebo tak, ale prostě rád bych občas udělal nějaký ty streamy, protože jak jsem říkal, je to takový fajnový, že s váma můžeme přímo komunikovat, no. Tak uvidíme. Jsem si říkal, že bychom třeba udělali takhle vždycky jednou za týden. Protože normálně, když dělám nějaký video třeba, tak dejme tomu, když to natočím, tak mě to trvá i s přípravama green screenu a kamery a všeho, tak řekněme hodinu. Potom ten edit a všechno, když k tomu připočítávám i čas, kdy třeba se mi vždycky hlavní problém úpravy, který je úplně nejhorší, vždycky hodím do Auditionu, v kterém editu, teď na mě kápla voda, ty ale mě fakt zmrzne ruka, já si fakt vezmu hned rukavice, nebo zase to budu litovat. Hlavní problém mý úpravy, hodím nějaký zvuk do Auditionu, kde nechám aplikovat efekt, nebo ještě takhle, vezmeme to úplně od začátku. Mám na druhém disku, který je jakoby takový, no vlastně je to ten Vista Digital Red, z kterého nechci brát ty data, když upravuju, jedině výjimečně. Když nemám vůbec místo, nechce se mi tam to místo dělat, nebo z nějakého důvodu nemůžu, že bych si někam položil mobil, co mi úplně nechce. Víte co, já se vás hodím chvilku do kapsy. Nevadí, ne. V pohodě. Tak, hlavně se mi nestopne nahrávání. A možná mě vůbec neslyšíte. Si jenom dávám rukavice. V pohodě, ne. Tak kdyby se na mě teď někdo díval, tak už to bude úplně divný, že takhle mluvím, protože už vůbec ani není vidět ten mobil na nic. Vůbec to se nestopí. Aj, to tady doufám. No, hele, vy jste pořád tady, dobrý, super, pohoda. Tak, mám konečně nasazený rukavice, protože fakt jako jsem nechtěl by mi umrzet ruce, tak to vidím, že ten ranou bude zase trošku delší, ale jsem chtěl rozebrat trošku tak víc věcí. Stejně, já vím, že to pořád říkám úplně zbytečně, že je tenhle runvlog dlouhej, protože prostě, kdo sleduje runvlogy moje, tak asi ví, že jsou většinou delší a je na to už zvyklej. Koho to nebaví, tak to stejně nesleduje, takže je to už celkem jedno, jestli to říkám nebo ne. No nic, každopádně jsem se přerušil a teď nevím vůbec, kde jsem skončil. Což je, jo, streamy, jasně, streamy. Že když natáče video, tak i s nějakou přípravou mi to trvá tak hodinku, ta úprava mi trvá tak 2 hodinky, jasně, pak jsem říkal, že hlavní problém té úpravy je, že já mám na sekundárním disku, nebo spíš nějakým, prostě jednom disku, já jich tam mám víc než 2, Rest in Digital Red, co jsem na něj dělal i unboxing a test, tak tam mám většinou takový ty data, s kterými momentálně nepracuju. No a já si vždycky dám přesunout
ty aktuálně data, co potřebuji s ním pracovat na disk, který je rychlejší prostě. Zatímco se to přesune, tak jdu prostě na net, něco tam hledám, pustím si video. Jenomže vyhodně se to přetahovává třeba 2 minuty a já se dívám třeba na 10-minutový video. Tady těch 8 minut jakoby ztratím. Samozřejmě, jo, bavím se přitom a tak dále, ale prostě jakoby ztratím, když chci upravovat to video prostě, jo, to bych mohl dělat později nebo si rovnou něco zahrát nebo něco. Jenomže těch 8 minut tím pádem jakoby ztratím. Takže potom, až se dokončím, koukám na to video, tak koukám, jo, ono to přetažení, tak to hodím do toho programu. Zatím zase něco dám na netu, zase ten samý případ, potom zase dám aplikovat Effective Auditionu, nebo ještě níže exportovat Auditionu, potom aplikovat Effective Auditionu a při každý týhle, prostě v každém tohle tom procesu vždycky nějak uniknu na net a přitom něco dělám a tak. A potom tím pádem prostě se to jakoby hrozně prodlouží ta úprava, jo. Když se to nasčítá, tak prostě se hrozně prodlouží ta úprava, takže to je taky problém, jo. Ale nevím, co by to vyřešilo. Nedá se vypnout net na to a čekat a pořád koukat na to, jak to upravuju. Každopádně, třeba jak jste viděli toto, pokud jste teda viděli ten speciál za 50 000 odběratelů, jak to tam bylo zrychlený, prostě ta úprava, tak já jsem, normálně jsem zvyklý prostě přitom vždycky, když tam se to zpracovává, tak jsem zvyklý vždycky nějak uniknout na net, nebo se na něco dívat na netu. Jenomže tím, že jsem chtěl dělat, aby to tam bylo prostě vidět, tak jsem nic nemohl dělat. Takže za první teda to video bylo mnohem rychleji upravené než normálně, protože jsem prostě nešel na net nikam. Ale musel jsem prostě na to čumět, nebo jsem něco dělal na mobilu, teda to jsem spíš dělal, ale spíš jsem se na to prostě díval, abych věděl opravdu, kdy to už bude zpracovaný. Abych mohl hned jakoby dělat další věci, aby tam nebylo jako, že tam půl hodiny bude zobrazený jenom to samý, jo. Takže jo, kdybych jako takhle nikam neunikl při té úpravě na net, tak by to bylo asi mnohem rychlejší. No nic. No každopádně prostě, co jsem chtěl říct, tak dejme tomu, že mi úprava videa zabere tak 2 až 3 hodiny. To znamená, že to už máte 4 hodiny. Takže kdybych dejme tomu 3 nebo 4 hodiny streamoval jednou za týden, tak by to teoreticky mělo vyjít jakoby zhruba na stejno, třeba ještě jako k tomu ta příprava, takže něco jako jo. Kdybych to nějak takhle dělal prostě, tak by to teoreticky se mělo stíhat úplně stejně nebo i líp. Takže uvidíme, rád bych něco takový udělal, zase je to takový, že když natáčím ty video, tak dejme tomu můžu třeba natočit víc videí v kuse, tím pádem třeba natočím, dejme tomu v pátek, dost často natáčím, takže natočím třeba 4 videa v kuse, dejme tomu, tím pádem já třeba strávím, dejme tomu 4 hodiny přípravou, ale pak už to nemusím znamená připravovat, takže strávím třeba, dejme tomu potom 4x 35 minut zhruba třeba, to je různý, ale dejme tomu 4x35 minut to tím nahráváním, pak třeba dejme tomu nějakých 10 minut k tomu ještě nějakým exportem a takovýhlema věcma a přetahováním a takovýhle věci, ale je to jakoby v kuse tohleto a navíc jakoby to jedno video je z toho třeba dejme tomu 35 minut, jo, a má to jakoby rozdělení to jedno video, co se toho jednoho videa týká, toho jednoho dne jakoby, a ten den potom strávím už v úvozovkách jenom 2 až 3 hodiny úpravou, to znamená, že je to jakoby rozdělený, ten den, kdy má víc času. A kdybych třeba, dejme tomu, ve středu 3 nebo 4 hodiny streamoval, tak nevím, jestli bych ten den stihl natočit už normální videa, který většinou v ten den třeba natáčím. Takže to je trošku komplikace. Takže uvidíme, hele, jak to bude, ale rád bych něco takový udělal, prostě nic neslibuju, ale pokud to půjde, tak se to pokusím udělat. Ani by to třeba nemuselo být jednou za týden, třeba jednou za 14 dní, jo. Uvidíme, mohli bychom se třeba udělat i nějakou, dá se říct, streamovací sérii, jakože bych třeba streamoval z nějaký určitý hry a to by byla prostě myšlená jenom na streamy a jenom bych z ní streamoval, vůbec bych s ní nenatáčel let's play, abychom, ne, že bychom neměli co hrát, ale abychom si třeba prostě jiný hry nechali na let's play, jo. A občas jsme třeba streamovali i z normální série, ale tam je potom taková nevýhoda, že nějaký lidi třeba co nesledují ty streamy, ačkoliv je záznam na YouTube, tak potom třeba po tu část přijdou a v tom streamu toho třeba někdy neuděláme až tolik, protože třeba odpovídám i na otázky a tak, takže prostě uvidíme. Jak jsem se k tomuhle tématu dostal? To jo, přes random streamy a přes auto, no nic. OK, ale už jsem se strašně protáhl zase, nevadí, hele, rozloučím se s váma pro tenhle ten random vlog, pokud se vám video líbilo, určitě odnaďte video lajkem, pokud chcete být informovaný o další videí z kanálu Ginky, prostě nezapomeňte dát odběr nebo subscribe, dole v popisku videa, když tak najdete všechno důležitý, jako je facebooková stránka, webová stránka a tak dále. Budu se nás těšit, snad již brzy u nějakých autologů nebo něčeho takového, samozřejmě u dalších videí. To je jasný, teď na mě kápá nějaká voda, úplně takhle, přesně takhle, úplně takhle mi to kláplo, super, úplně mě to trefilo ještě. No nic, to možná je vidět v tom videu. Super, no nic ale. Loučím se s vámi tady pro tohleto video a ještě jednou milionkrát říkám, že jsem rád, že jsem udělal ten řidičák teda. Jo, úspěšně splněno. A dneska se můžete klasicky těšit na let's play z jedné hry. Jo, už vím jaký, ale neřeknu vám to klasicky. Jo, to se budete muset počkat. Nějak večer to zveřejním klasicky.
nějak po tomhle random logu uvidíme, hodinku až dvě, po tomhle random logu možná, uvidíme. Ale zítra by taky mělo být video, to bych dneska měl stěhnout upravit. OK, ale takže se s vámi už ale teda opravdu rozloučím, nebudu to už prodlužovat, už jsem to takhle zase prodloužil, krásně to vychází na 25 minut, tak se loučím a čau.